Petru zdar, přátelé, zdravím vás z Bhútánu, kde právě natáčíme dokument o chytání zlatý parmy v této nádherné zemi, která je plná zlata a draků a tygrů. Tohle ve velkých úvozovkách, to se všechno dozvíte v dokumentu. Momentálně jsme u řeky Mangdeču a rozhodli jsme se pro naše fanoušky natočit pro vás něco speciálního a necháme vás nahlídnout do zákulisí našich dnů, jak se takový dokument natáčí. Tak, tohle je náš kemp. Přátelé, odsud vyrážíme, pokud teda zrovna nedaftujeme a nespíme v divočině. Tak tady máme vlastně takhle kemp u řeky, dva pruty, bagel a jdeme k autu, který nás teď veze k raftu. Good morning. Thank you very much. Tak, naše hlavní plavidlo, dopravní prostředek. Budeme dneska raftovat řeku Mangdeču. Máme před sebou zhruba celkově nějakých 25 km na raftu. Někde budeme asi házet z raftu a pak budeme průběžně zastavovat a házet ze břehu. Nádherný den, jako vymalovaný. Dneska máme trošičku volnější. A třeba se splete i nějaká ryba. We go. Tohle byla jenom taková malá ochutnávka. Pokud chcete vidět více, připojte se k naší komunitě na www.patreon.com/JakubWagner.